Připravte se. Nazar! I v tomto případě je odstartováno na první dobrou. Tam je problém na Bčkách. Ale i přes tyhle komplikace se podařilo. Nepodařilo se nabrat. A ono se podařilo nabrat, ale čekalo se dlouho. A už to tam je. Krásný se střikin, skoro totožný si myslím, že jsem